A v tuto chvíli byla cena České klusácké asociace na 1670 metrů odstartována. Nejlepší startovní reakci ukázal Sako Teč, ale Starboy BN s Michalem Kalčíkem na třetím místě, Gaudí Boko na čtvrtém, Jos na pátém, Rediget, a pole uzavírá Ready to Race, která odstartovala jako jediná z druhé řady. Zhruba 1200 metrů do cíle je na čele dvojce Starboy BN a Sako Teč. Sako Teč jako jeden ze spolu favoritů letošního českého klusáckého derby na vnitřní stopě a nabíhá teda méně metrů než zkušený a nejstarší účastník tohoto dostihu Starboy BN s Michalem Kalčíkem. Už mají zhruba 2-3 délky náskok na Gaudího Boka. Na čtvrtém místě Ready to Race společně s Josem a spolem uzavírá totální outsider Rediget. Krátce před Starboy BN s Michalem Kalčíkem se nyní zařadil na druhé místo, aby Ready to Race mohla dojít na třetí místo. V oblouku internátu je to stále Sako Teč s Romanem Chrastinou, ale už za ním pílí Ready to Race. Na třetím místě je to Starboy BN, na čtvrtém je Josp, Gaudí Boko se propadl na páté místo a nestíhá Rediget. Koně jsou zhruba 600 metrů před cílem a je to o hlavu Sako Teč před Ready to Race, Starboy BN, Jos, Gaudí Boko a Rediget. Stále je to hlava nebo krk pro Sako Teč, ale Ready to Race už se dostává na úroveň vedoucího koně a koně nám pomalu točí do oblouku před cílovou rovinou a už je to délka pro Ready to Race s Alelomanem. Takže favoritka v kurzu 2:1 už má zhruba délku náskoku na nejvážnějšího soupeře, kterým byl Sako Teč 2:6:1. Koně už chybí k cílovému mezníku zhruba 200 metrů a je to Ready to Race, která se zřejmě vítězně vrátí po 11 měsících na dostihovou dráhu, pokud neudělá v cílové rovince chybu. Ready to Race a už je to zhruba 4-5 délek před Sako Tečem, na třetím místě Starboy BN, čtvrtý Jos, pátý Gaudí Boko a Rediget pole uzavřel. Takže zatím neoficiálním vítězem prvního dostihu se stala 6-letá hnědka Ready to Race německého chovu, kterou je to vlastně také odchovankyně Aleholomana, který byl v její sulce, je také jejím trenérem, zároveň majitelem.